Dobrý den, milí diváci. V tuto chvíli přichází čas na Uherskobrodský magazín. Vítejte při jeho sledování. Město si opět připomnělo výročí osvobození Uherského Brodu. Účastníci pietního aktu zavítali 26. dubna k pamětní desce padlým občanům na radnici, k památníku obětem druhé světové války a soše věnované rudoarmějcům. Už 67 let uplynulo od osvobození Uherského Brodu od nacistické hrůzovlády. Představitelé města, veteráni, pamětníci i mladší zástupci veřejnosti uctili ve čtvrtek 26. dubna památku obětí druhé světové války. Položili kytičku a věnce k pamětní desce padlým uherskobrodským občanům, umístěné na městském úřadě u památníku rudoarmějců, pietního místa věnovaného obětem druhé světové války a pomníku u školy v Havřicích. 26. duben je právě dnem, kdy byl osvobozen definitivně Uherský Brod od nacistické okupace. A pro ty mladší generace jsem s hrůzou zjistil, že je to taková, bych řekl, historie, mnohdy až legenda, která se může občas jevit, že to nebylo až tak strašné, jak to bylo. A si strašně vážím toho, že v Uherském Brodě máme i to štěstí, že tady máme ještě stále i žijící veterány. Ti se snaží připomínat, co na vlastní kůži zažili, nebo jak válka zasáhla do životů jejich příbuzných a známých. Děti i mladí lidé si letos poprvé mohli v rámci oslav prohlédnout také vojenskou techniku. A aby skutečně viděli, že to nejsou jenom obrázky, ale aby si mohli na tu techniku sáhnout naživo, aby si dokázali představit, co to muselo být za hrůzu, když takové dělo vystřelilo. A Uherský Brod vlastně v podstatě dva dny před osvobozením zažil dva velké nálety, kdy bylo svrženo téměř 100 bomb. Jejich cílem byla převážně česká zbrojovka, ale samozřejmě s ohledem na ten rozptyl bylo zasaženo celé město, náměstí byly plné kráterů. To vše by si mladá generace měla uvědomit a měla by se také ze všech sil snažit, aby se nic podobného neopakovalo. Je opravdu potřeba také vážit si úsilí těch mnoha desítek, stovek spoluobčanů, vojáků, kteří položili životy, a že máme být stále za co vděční. Téměř 20 let se v centru Uherského Brodu slaví Den země. Nejinak tomu bylo v úterý 24. dubna. Kromě různorodých aktivit na Masarykově náměstí si děti užili také agility v zahradě Panského domu a především dospělé zaujala exkurze v ulici Vazová. Masarykovo náměstí v Uherském Brodě se koncem dubna rok co rok plní dětmi i dospělými, kteří nejsou lhostejní k životnímu prostředí. Den země organizuje Dům dětí a mládeže od roku 1993. S ekologickou problematikou se 24. dubna malí návštěvníci seznamovali prostřednictvím celé řady soutěží nebo výtvarných aktivit. Modelovali například domečky z recyklovatelné hlíny. Školáci i předškoláci se každoročně těší také z výstavy zvířat, zapůjčených Českým svazem chovatelů. Máme tady spoustu elektro a eko firem, které třídí a sbírají odpady, baterie a drobné elektrospotřebiče. Máme tady pomoc i ze středních a základních škol, které se tady prezentují letos. Je to střední odborné učiliště zemědělské, je to gymnázium s Debrujářema, jsou to základní školy od základní školy pod Vinohrady, základní škola Mariánské náměstí i základní škola na Výsluní, které si připravili svoje aktivity pro děti. Mezi nimi i test s mobilními telefony, dopis pro zemi nebo hledání živočichů v písku. Základní škola pod Vinohrady navíc organizovala charitativní sbírku vršků z pedlahví. O zpestření se postarali malí ekologové z mateřských škol i firmy, které zpracovávají odpad. Pro malé návštěvníky připravili soutěže, pro dospělé pak cenné informace o třídění odpadů. Starší generaci zaujal i fair trade, bioprodukty a netradiční ukázky. Jako je třeba z vodovodu a kanalizací laboratoř na rozbor vody. Je tady ukázka monitoringu potrubí, takže si můžou bez toho, aniž by lidé lezli do kanálu, podívat, jak to takovém kanále vypadá pomocí kamery, která je zavedená tady do naší hlavní šachty. Máme tady hřbitov odpadů. Taková zajímavost, jak dlouho se asi který odpad rozkládá, když ho jen tak volně vyhodíme. Téměř 20letou historii oslav Dne země v Uherském Brodě doprovází především dopolední program na Masarykově náměstí. Letos poprvé se oslavy rozplánovaly na celý den a různá místa. Je to tak, že máme od rána na Dolní ulici Vazová, kde působí čtyři subjekty,
většinou zabývající se tříděním odpadu a čištěním. A potom máme další aktivity tady přímo na náměstí a ještě jsme přesunuli jedny aktivity do zahrady Panského domu, kde jsou zvlášť zvířata z kinologického klubu, z klubu Agility a přímo ovčácké ukázky honitby nebo nahánění ovcí. Na Vazovu jezdili návštěvníci od rána až do pozdního odpoledne vláčkem z Týlinka. Široká veřejnost se tady mohla seznámit s chodem čistírny odpadních vod, třídičkou plastů nebo s výrobou pržového granulátu získaného recyklací pneumatik. Zaměstnanci firmy pustili zájemce přímo do areálu a ti si tak zpracování vysloužilých součástí kol prošli od A do Z. Odpoledne si pak na Vazové u příležitosti Dne země užili doprovodný program spojený se zabíjačkou a vystoupením cymbálové muziky. Z Uherského Hradiště a Uherského Brodu vyjel v sobotu 21. dubna početný houf cyklistů. Sportovci i nesportovci všeho věku už po šesté otevřeli vinařské cyklostezky. Otvírání i uzavírání cyklostezek má v Uherském Hradišti dlouholetou tradici. Letos se ze srdce Slovácka, konkrétně z Masarykova náměstí, vydalo za vínem a dobrodružstvím na 600 cyklistů. Taková skupina nadšenců se v Uherském Brodě, kde je terén podstatně náročnější na fyzickou kondici, sejde jen těžko. Ze zahrady Panského domu vyrazili na vinařské stezky 20 cyklistů. A důvodem rozhodně nebylo jenom víno. Mám se víc pohybovat od doktorky, naordinovala mi pohyb, víc sportovat, takže začínám jezdit na tom kole pravidelně a plavat ještě chodím. Rozhodla jsem se, protože jezdím každý ročník, takže nechci tahat tradici a zúčastnila jsem se i letos. A jak se vám ty uplynulé ročníky líbily? Byly krásné, počasí sem tam bylo hezké, někdy i pršelo, takže to bylo ke konci náročné, ale parta byla skvělá, takže se vždycky těším na tady toto otvírání i zavírání. S vínem to paní Zahálková sice nechtěla přehánět, některé bílé odrůdy se ale chystala okoštovat. Chardonnay, pálava, Riesling vlašský, rýnský, všechno, co je dobré. Organizátoři tradiční akce na kole Vinohrady připravili celkem 6 různě náročných stezek. Ta uherskobrodská byla v zásadě novinkou. Nazvali jsme to trasou po vinařské stopě rodiny Komenských, protože mezi Uherským ostrohem a Blatnicí je označené, kde rodina Komenských měla údajně vinohrad. Jinak ta trasa, jak říkám, je stejná, jde se na Němnici, Dolní Němčí, do Boršic. Pak cyklisté pokračovali do Blatnice pod svatým Antonínkem, kde bylo přístupné i muzeum, do lichtenštejnských sklepů v Uherském ostrohu, odtud do Hluku, kde obdivovali otevřené památkové domky a do Vlčnovských bůd. Tečkou za desítkami ujetých kilometrů byla rozhledna Hraběcí. Uherskobrodské kulturní kavárny se v uplynulých týdnech opět činily. V obou se kromě tradičních vernisáží uskutečnily i další akce, mini jarmark a koncert. Nejen spirituály se v pátek 20. dubna linuli uherskobrodským kafeklubem. Zavítali tady zpěváci ze Zlína, říkají si a kapela, a i když fungují už 10 let, mimo krajské město vystupovali poprvé. No, my jsme se vyvíjeli v kanceláři v suterénu domu, kde jsme si zpívali sami pro sebe. A protože nás pak známí, kterým jsme zpívávali na různých oslovách, se nás ptali, jestli kdy budeme mít vystoupení, tak jsme říkali, že my vystoupení neděláme, ale kvůli ním teda dvakrát za rok zaspíváme na jaře, na podzim, ve Zlíně. Pět nadšených zpěváků začalo v suterénu se spirituály, postupně ale přecházelo k žánrově bohatšímu repertoáru. Pak jsme to rozšířili i na lidové písničky, na Beatles a tak, co bylo, co kde jsme sehnali noty ve více hlasech, tak všechno. Návštěvníci uherskobrodské kavárny mohli kromě muziky obdivovat i obrazy Marie Smetanové. V její výstavě s názvem Na pozadí bílé stěny se odráží studium školy barevného vidění u malíře Radoslava Kutry ve švýcarském Lucernu. Jednoduchá tlumená zátiší malířky Smetanové vyvolávají ve většině diváků klid, nicméně těžko se od nich odtrhávají oči. Momentálně žije a tvoří v Praze. 13. dubna proběhla vernisáž, kterou zahájil pan profesor Flos, fandí skupině Experiment 2,
kterým uvádí pravidelně výstavy a zabývá se do hloubky jejich tvorbou. Do skupiny Experiment 2 se řadí výtvarnice soustředěné kolem Švýcarky žijící v Čechách Doris Windlin. Jejich filozofií je, že všichni lidé by se měli učit vidět a malovat. Malování by mělo být pro člověka samozřejmé. O tom, že v jednoduchosti je síla, se návštěvníci Café klubu můžou přesvědčit do 10. května. Zrovna když Café klub ovládl sborový zpěv, v nedalekém ulitém kafe zahajoval svou expozici zlínský výtvarník Vojtěch Skácel. Absolvent Fakulty výtvarných umění v Ostravě a Brně přišel do Uherskobrodské kavárny s výstavou Sprostě v klidu. Mě zajímá jako více významovost a to, že mluvíme a používáme slova a píšeme je, tak tím něco vyjadřujeme, takže to vlastně se třeba tady na této výstavě, která je čistě jako textová, projevuje jako nejvíc. Může to být sprosté, může to být slušné a přitom vlastně v tom může být obsažený ne jako hrad těch protikladů, ale to, co to pro někoho může znamenat. Jo. Vojtěch Skácel jednoduše poslouchá, o čem se kolem něj mluví, uchovává si v hlavě slova nebo věty a jako výtvarník s nimi pracuje v různých kontextech. Není divu, že některé práce jsou trochu provokativní, stejně jako básně neznámých zlínských autorů, které výtvarník sbírá a čte při různých příležitostech pod názvem Faculty of Fine Fuck. Svou uměleckou otevřenost vyjádřil Vojta Skácel i tím, že pobídl návštěvníky kavárny, ať si sami vytvoří obraz a přidají ho třeba k těm jeho. Stejně jako autor, každý mohl tvořit podle momentální nálady. Záleží jako na tom stavu. Někdy je to umírněnější, někdy je to koncentrovanější, tak to je třeba klidnější. A když je to divočejší nebo když to chce rychle vyskočit, tak potom to je třeba takové. Jo. V literárně poetickém ulitém kafe organizují kromě výstav i jiné akce, třeba autorská čtení nebo výrobu domácích produktů lidí z Brodu a okolí. V polovině dubna tady v rámci Color Day nabízeli šperky a potištěná trička. My jsme vlastně v ulitě tady už dělali jednu takovou podobnou akci, bylo to před Vánoci. Jmenovalo se to předvánoční blešák, jinak jsme připravili, protože to Color Day, tak jsme připravili i pro děti nějaké věci, jako třeba tabuly, na které si mohli čárat křídami, nebo jsme potom připravili i omalovánky a napekli jsme buchty a takové srandy, aby se tady lidi cítili dobře a přitom si mohli třeba něco pořídit hezkého na sebe a tak. Milí diváci, to byla poslední zpráva z Uherského Brodu. Děkuji vám za pozornost a i příště se na vás budu těšit.